Mnohokrát mě to napadlo, ale nikdo se mě zatím na to nezeptal, proč vlastně, když se ta knížka jmenuje 7 let cesty k lidem, proč jsem od těch lidí vlastně odplul. Směrem od Kanárských ostrovů, ke kterým jsme to ještě měli asi 450 námořních mil, se přihnala moje první atlantická bouře. Vlny dlouhé až stovky metrů syčely svými hřebeny a válcovaly Liberu. Se zrefovanými plachtami jsem se snažil bouři přečkat jízdou na jihovýchod, mírně šikmo do vln, tedy směrem k blízké Africe. 3 dny jsem nespal a stále držel kormidlo. Bouře neustávala a Afrika byla v jednu chvíli vzdálena pouhých 9 mil. A moře je fenomén a je to bytost. A taky jsem se tomu věnoval i, že jsem to celý tyhle všechny myšlenky popsal nebo úvahy popsal. V té chvíli se mi vynořily myšlenky na bývalý suchozemský život. Před vyplutím jsem ve společnosti lidí cítil, že je mé srdce zavřené. Sevřené nespokojeností s okolím, ve kterém žiji. Proto jsem vlastně vyplul. Po několika měsících na cestě nevím, kam a kdy se vrátím. Nevím, proč jsem si vzpomněl právě na toto. Až později během cesty mě moře naučilo, jak, proč a komu srdce otevírat a také tomu, že ho nikdy nemám otevřené dostatečně a že příčiny toho musím vždy hledat jenom v sobě. Pochopil jsem, že jestliže chci dál ten život rozvíjet, tak ho můžu rozvíjet jenom tím, že začnu všechny tyhle ty věci sdělovat. Kousek opodál jsem zahlédl starého rybáře a ženu, jak pláží smíkají lodici do vln. Doběhl jsem k nim a pomohl. Po kulatých špalcích to šlo celkem dobře a já pochopil, spíš překážím, ne u té loďky, ale v jejich životě. Stoupil jsem si kousek stranou toho jejich života a díval se, jak starý muž vesluje proti vlnám a větru. Jeho lodička se pomalu zmenšovala k obzoru a mizela v obrovském červeném kotouči slunce. Bylo brzy ráno. Ještě dlouho stála rybářova malá tlustá žena a hleděla směrem, kde on pomalu zmizel. Chtěla určitě plout s ním a pomoci mu v těžkých chvílích. Přála si, aby se vrátil. Třeba i bez ryb, ale aby se vrátil. Chtěla plout s ním, ale bála se. Možná se za něho modlila. Byla šťastná, ale zároveň také hrdá a pyšná. Na něho. To všechno vyzařovalo z malé, neforemné ženy. Odešel jsem a ona zůstala. Já jsem odplul od jedněch a plul jsem ke druhým. A 7 let jsem cestoval za lidma. 7 let jsem plul nebo šel od jedněch lidí, který už jsem poznal, k dalším lidem, někde jinde, úplně jiným lidem, úplně jinak myslícím a jinak tím pádem žijícím, vytvářejícím úplně jiné hodnoty, abych je poznal, abych poznal ty další. A 7 let cesty k lidem. Pořád k nějakým dalším. Najednou to od severozápadu pořádně zafoukalo a už jsme si to mazali na Afriku. Byl podzim, začínala zima a severozápadní vítr nepříjemně studil, hlavně při mé službě mezi nocí a ránem u kormidla. Hodně teple jsem se proto vždy oblékl a Ivanka mi uvařila kafe do termosky. To znamená, když jsem tu zeměkouli obeplul, dostal jsem se znova na stejné místo k těm lidem, od kterých jsem odplul nebo odcestoval. Trvalo to 7 let. A takže jsem od nich odešel, abych k ním znova přišel. Od přídi lodi až k Měsíci se na hladině zračila široká stříbrná cesta a Libera stále plula po té stříbrné cestě do vesmíru.